Nedávno jsem měl možnost pracovat asi na jednom z největších projektů, který jsem kdy v životě měl. Zabral mě asi 14 dní a dokonce jsem si na něj musel brát dovolenou, abych to všechno stihl. Ozval se mi Livesport, což je česká mezinárodní firma, která je asi ve 13 zemích. Pokud je neznáte, tak mají vlastně aplikaci sportovní, která je zaměřená na live sportovní výsledky. A do té aplikace zaváděli novou funkci, která když si označíte nějakého oblíbeného svého hráče, tak vám vlastně budou chodit live notifikace, že dal gól, že přihrál na gól, že dostal žlutou, červenou. A dneska jsem chtěl jenom rychle proletět to, jak jsem se na to natáčení musel připravit, co se tam stalo na tom natáčení a jestli všechno vyšlo tak, jak jsem si plánoval. From the moment the laces are tied and their story begins to the moment they score and receive a standing ovation when they come off. Be there for all of it as it happens. You can now follow the stars on FlashScore. Takže to plánování vlastně jsem dělal v aplikaci Milanote. Já jsem vlastně od Livesportu dostal voiceover, dostal jsem mi nějaký nástřel, jak by to mohlo vypadat, ale už na kolu jsme zjistili, že to jako nemusí fungovat a že na to, jak to mělo být, nemáme dost času, protože se to mělo natáčet ve studiu, takže jsme asi během pár dní vymysleli jako nový koncept. Takže já jsem měl k dispozici voiceover, měl jsem k dispozici to, že jsem věděl, který ty notifikace tam budou skákat a pak jsem měl nějaký zadání, jako třeba, že by chtěli, aby se v tom videu objevovaly jako hvězdičky, které měly znázorňovat vlastně to, že ten hráč, na kterýho kliknete, tak je jakoby ten váš oblíbený. To video mělo být anonymní v rámci toho hráče, takže proto jsme si hráli s tím, že tu tvář moc jako ukazovat nebudem. A hned jsem měl prostě v hlavě to, že první shot by mohl být tady takhle podobný, že si vytvoříme prostě custom dress, player 0, vyšel z toho nakonec player 1, aby to nebylo jako, že ten hráč je 0, takže to bylo nakonec player 1. Chtěl jsem prostě nájsť na toho hráče a měl jsem tady jakoby vymyšlený, že nad jeho hlavou se vyskočí vlastně tady ty notifikace, které oni mají v té aplikaci. Nakonec jsem to udělal trošku jinak, ale věděl jsem, že prostě první shot může být tady ten nájezd prostě na toho hráče. My jsme si vlastně pak hráli s dvouma prvkama. Jeden byl ten hráč samotný a druhý byl ten fanoušek. Člověk, pokud má tu aplikaci, tak mu prostě furt chodí notifikace a přišlo mi to jako nejlepší znázornění toho, že je tam prostě ten prvek hráč a vlastně ten fanoušek, který si na něho klikne a je to prostě ten jeho oblíbený hráč. Chtěl jsem tam vložit prvek, kdy v tom reelsku bude jakoby jenom text s grafikou Livesportu a nebude tam vlastně záběr ani toho hráče, ani toho fanouška, ale když jsem si pak udělal celý ten moodboard, tak to bylo strašně předpovídatelný jako pattern, takže tam byl jako hráč, grafika, fanoušek, hráč, grafika, fanoušek. Takhle se to tam mělo vystřídat, když jsem si to poskládal třeba 5krát a vlastně přišlo mi, že to je jako vlastně mega nuda a že tady ty prostředí s tou grafikou tam nemůžu dát, protože jsem první měl v plánu to, že ten voiceover samotný a ta grafika, že se bude říkat jenom v rámci té grafiky a nebude se říkat, když tam bude ten hráč a ten fanoušek. Proto je to i fajn, že si to dřív naplánovat, dovedete si to líp představit a už třeba ze startu víte, že to nebude fungovat. Pak tady mám vlastně nějaký moodboard. Ke každý prostě ty větě, kterou jsem tam měl v rámci toho voiceoveru, tak jsem zhruba věděl, jakoby, co tam bude a strašně jsem chtěl udělat tady tenhle shot. Na to jsem si půjčil i objektiv, ale to vám pak ukážu. Takže věděl jsem prostě, že tam budou nějaký slow shutter, potřeboval jsem prostě záběr, jak kopem na branku, jak ten balon prostě vletí do sítě, je tam ten gól, takže tomu vlastně fanouškovi pak vyskočí notifikace toho gólu a přiznám se, že já jsem si tady toho fanouška jakoby dal jenom z dvou jako různých úhlů a když jsme šli na to natáčení, tak tam jsem hodně improvizoval, protože já jsem si těch věcí jako natočil víc, natočil jsem si takhle toho fanouška jako v klidu, natočil jsem si, jak na toho fanouška najíždím, natočil jsem si jako hodně detaily a abych pak prostě v té postprodukci nebyl překvapený a něco mi nechybělo, takže i když si třeba naplánujete takhle jakoby jeden shot, tak si určitě udělejte jakoby 2, 3 různé varianty, který když vám nevyjde ta první, s kterou jste počítali, tak vám vyjdou prostě minimálně ta jedna z těch dalších 2, co jste si vybrali. A pak jsme tady vlastně měli notifikaci, kdy ten hráč střídal
tam jsem věděl, že musí dojít jako k nějakému plácnutí, že se vymění s tím hráčem, že chtěl jsem strašně tady tenhle shot, kdy je prostě jenom on a to nebe a on prostě takhle ukáže, že chce střídat, pak skočí zase tomu fanouškovi notifikace a nakonec vlastně bude to, že live sport a věděli jsme, že tam na konci bude claim, takže ta grafika nakonec vyšla jenom na úplný konec. To natáčení jenom v krátkosti, tak my jsme vlastně měli na to celý den. Hledali jsme stadion, na kterým budeme natáčet, tak nakonec to byla Viktorka Žižkov, která byla jako úplně skvělá. Je to takový ten jako starší stadion, který jako má za sebou nějakou historii, takže jsme se tam cítili strašně dobře a pak jsme natáčeli vlastně v kavárně. Bylo jako strašný vedro ten den. Já jsem měl půjčený nějaký objektivy a nějaký věci vlastně na natáčení a půjčoval jsem si vlastně ultraširoký objektiv od Lahovy 10 mm, který jsem vlastně zkoušel úplně poprvé tady na tomhle natáčení a sám jsem jako byl zvědav, co z toho vyleze a ten objektiv jsem si teda jako strašně zamiloval a uvažuji, jako, že si ho do budoucna určitě koupím, protože je fakt skvělý. Na tom natáčení se nám stalo to, že v jeden ten moment, kdy já jsem najížděl na toho hráče a on šel proti mně, tak jsme tak nějak jako ani jeden nedávali pozor na toho druhýho a narazili jsme do sebe. Tak 3, 2, 1, jedeš. Dobrý, kamera minus. Ne, dobrý. Mě v tu chvíli, jak jsem měl vlastně gimbal, tak celý se prostě přetočil dokola. Došlo tam jako k docela jako silnému nárazu a nakonec to bylo jako v pohodě, jo, ale byl to jako jeden z prvních záběrů a kdyby jako jsme si rozbili objektiv v prvních 30 minutách, tak já nevím, jak by ten den prostě dopadl. Jinak jako celé to natáčení bylo jako skvělý. Měli jsme tam klučinu, který prostě ten fotbal uměl hrát a já jsem se jako strašně bál, že přijde nějaký kopyto a že budu prostě muset jako zakrývat tu jeho nefotbalovost nějakýma detailama a tak. Ale naštěstí prostě to byl mega šikovný kluk, byla sranda a vlastně jsme si to strašně užili. Pojďme se teďka už podívat, jak vypadal ten samotný projekt. Když se podíváte, tak vypadá, že tam toho je jako dost. Já jsem takovej, že jako tam piplám každý detail a je to i pro mě jako nějaká škola, že se to jako pořád učím a zvlášť vlastně ten sound design je takovej, že to prostě musíte pořád zkoušet. Z začátku to vůbec jako nejde, vůbec to nemá takovou tu jako hmotu, kterou byste jako v tom videu chtěli mít, ale postupem času prostě když to zkoušíte, koukáte se na nějaký tutoriály, víte, co třeba funguje, nefunguje, tak se zlepšujete a najednou prostě to video, když ho slyšíte, tak je takový, jak byste si ho prostě třeba přáli. Takže na tom začátku, jak jsem říkal, že jsem měl v hlavě prostě ten shot, že ten hráč bude vlastně na tom stadioně, tak to vyšlo víceméně úplně přesně tak, jak jsem chtěl. Já jsem pak přemýšlel, jak tam vlastně zakomponuju tu hvězdu a pak jsem si vzpomněl na takovej ten filmový úvod Paramount to má, myslím, jak ta hvězda jako letí kolem té kamery a udělá se prostě nad tou horou vlastně ten kruh ty hvězdy. Bylo by super, kdyby tam bylo jako víc času a měla by víc času jako doletět k tomu hráči, ale i tak si myslím, že jako to splnilo účel a tady to otočení hvězdičky jsem pak dělal, že jako kliknete na toho hráče a je prostě váš oblíbený. A tohle je ten shot, který jsem strašně chtěl a zjistil jsem, že vlastně to je jenom v tom, že vy potřebujete ultra široký objektiv. Tady to vypadá, že jsem od něj jako strašně daleko, ale já jsem prostě od něj byl třeba takhle, jako 20 cm a ten objektiv jako vzal jako celou jeho postavu. Jako mně to přišlo crazy a strašně jsem si užil to natáčení s tím objektivem. Když se podíváte na ten moodboard, který jsem chtěl, tak ten záběr je vlastně úplně totožný. Tady se vlastně rozběhne a ještě vlastně jsem vybíral místo, který bude jako zajímavý, že když se podíváte tady na ten stín, tak my jsme natáčeli vlastně dopoledne a to slunko jako krásně na jedné straně kopírovalo ty budovy a vytvořilo tam tady tenhle kontrast. Asi nejhezčí záběr jako z toho videa a když jsem to viděl, tak jsem měl jako mega radost, že to vyšlo.
Takže tady vlastně pak tohle v té kavárně vytvářel jsem vlastně i samotný ty notifikace. Měl jsem vlastně v Adobe Illustratoru nějaký nástřel a pak jsem vlastně přepisoval ty informace do 13 různých jazyků a pak jsem musel vždycky zpátky do Afteru a vyměnit vlastně tu notifikaci, takže to byla docela jakoby drbárna. Tohle je ta míň zábavná část, ale prostě muselo se to udělat. Tady zrovna jsem tu notifikaci jakoby připojil přímo na ten mobil a ještě jsem jako detail dal vlastně problíknutí těch hvězdiček. Tady zase jakoby, tady mám pocit, že jsem použil objektiv, který jsem si koupil nově a je to vlastně Sigma 2470. Dostal jsem ho na doporučení asi 2 roky zpátky od mýho kamaráda Miky Bílka. On mi tehdy říkal, že prostě to je jediný objektiv, který potřebuju a že ho využiješ na 90% své práce, kterou jako potřebuješ udělat a měl pravdu. Ten objektiv stojí vlastně teďka kolem 30-35 tisíc, ale využijete ho fakt na všechno. Nevýhoda je, že je trošku těžší, takže si ho neveznete úplně jako takhle přes rameno a nejdete do města prostě si natáčet. To si většinou beru něco menšího, ale na tady tyhle jako věci a projekty to je takový must have. Tady máme to, jak jsem říkal, střídáme, takže střídáme. To jsme vymysleli pak ještě na místě, že jsme si půjčili vlastně tu tabuli s tím střídáním a vlastně jsme to ještě hodili prostě na nebe. Tohle je kluk z Live Sportu, tak jsme mu jenom dali dres a došlo vlastně k tomu střídání. A tady vlastně ten záběr, když ho ještě pustím, tady jsem to ještě maskoval, jo. Když tam střídá, tak jakoby vymaže ten předešlý záběr, to jsem tam potřeboval. A tady tenhle záběr, kdy ten mobil je statický, tohle mě jako extrémně bavilo natáčet, protože vlastně já jsem měl tu Laovu 10, měl jsem tam vlastně Magic Arm, který jsem měl vlastně přidělaný na té kameře, plus jsem vlastně tam měl držátko na telefon. Do toho jsem dal ten telefon, takže takhle blízko prostě byl mobil a kamera. V čem bych se ještě chtěl trošku porýpat, jak jsem ještě mluvil o těch sound efektech, jo. Tak schválně. Pustíme si to první celý, jo. Když to pustím celý. From the moment, the laces are tied and their story begins. To the moment they score. Receive a standing ovation when they come off. Be there for all of it as it happens. You can now follow the stars on Flash Score. Teďka to bylo vlastně s těma sound efektama. Když vypnu vlastně hudbu a voiceover, tak to zní takhle. Jo, přidal jsem tam vlastně spoustu riserů, Airwoosh nevím jak se to čte, jsem tam přidal. Jsou tam ti fanoušci slyšet. Nejvíc satisfy zvuk je prostě jak on kopne do toho míče, to je úplně top. Teď ti musím ukázat, poslouchej. Slyš to? Má takový dobrý basičky. Tady byl vlastně ten moment, kdy se to jako teprve rozjíždělo, začne tam pořádně ta hudba a začne to šlapat, takže většinou tady do toho místa dávám strašně dobře funguje, když kombinujete vlastně riser a nějaký woosh. Já nejvíc používám níž posazený vlastně wooše, budeme tomu říkat wooše prostě, ale oni strašně dobře občas fungují, když jsou s něčím jako výš posazeným, takže když je dáte jako pod sebe a připojíte k tomu ještě nějaký riser, tohle je zrovna nějaký metallic riser, tak to funguje velmi dobře. Tady v tomhle dohromady, jo, že to tam jakoby doznívá. To the moment they score. Jo, tady jsem vlastně dával, že když ten hráč dá gól, tak prostě ti fanoušci zařvou. To jsem věděl od začátku, že tam musí být. Jo, tady jsem vlastně dával, protože tady je docela záběr na nohy, tak jsem tam chtěl dát jako, to šlapání prostě té trávy. Jo, jako ono to samostatně zní docela vtipně, jo, ale v tom videu to jako jde docela slyšet potom. To the moment they score.
a hraje to pak jako do sebe docela hezky. Nebát se prostě ty zvuky jako skládat na sebe, nebát se jako zkoušet a kombinovat ten zvuk, ten sound design, ten váš edit a ten storytelling posune úplně na jako úplně jinou úroveň. A když se ještě mrkneme na barvení toho videa, tak já vlastně natáčím na Sony A7C a je to kamera, kterou jsem si kupoval vlastně před rokem. Když byste chtěli, abych víc povyprávěl o tom, co mám jako za gear, tak klidně, já nejsem úplně jako techno guy, ale můžu, kdyby vás to zajímalo. Ona nemá v sobě 10bitový jako profil, má jenom 8 bit, což vás jako hodně omezuje při tom barvení, takže já natáčím vlastně nenatáčím do S-Log 3, který je jako hodně vybledlej, máte pak prostě víc možností, jak to video nabarvit, a natáčím do HLGčka, který jsem se dočetl, že v rámci toho 8 bitu, když už tak to HLGčko, takže mám trošku víc pak možností, jak to prostě nabarvit. Jak to já barvím? Mě trošku zachránila firma Dehancer, která mi napsala, že chce, abych vyzkoušel její plugin, který je vlastně zaměřený na to, že umí simulovat prostě barvení těch starších kamer. Jo, tohle jako nevypadá, že to je točený na nějaký Kodak starý, to ne. Mně se přesto barví jako dobře, takže přesto barvím i jako normálně. A je to vlastně plugin, který si tam nainstalujete, můžete si pak nastavit, do jakého stylu té staré kamery to chcete. Je to jak když jako fotíte na nějaký analog, že má prostě ten svůj jako hezký estetický look. Tam jako spousta možností, já jsem s tím strašně spokojený a přiznám si, že to posunulo moje barvení videí na trošku jako jiný level a jsem za to rád, protože v barvení nejsem úplně profík a tohle mi to jako strašně zesnadňuje. Každopádně, kdybyste chtěli slevu a chtěli si to podřídit, tak když zadáte Lomaka 10, tak budete mít 10% slevu. Každopádně moc díky za zhlédnutí a vidíme se příště. If 2 and 3 don't agree, if you and me don't evolve, yeah.